Tam je hejno pelikánu. Ujme, jede, dobrý. Na průpachtu, počkej, na průpachtu. Na propachtu a to vítá. Ty to přijel. To nepřijel. Ochránce přijel na ten. Krásný jeden. Ne, takhle romanticky jsme se na Mykonos opravdu nedostali. Přijeli jsme normálně obřím trajektem, jako většina turistů, kteří nepřiletěli na místní malé letiště. A co nás táhlo zrovna sem? Když jsme s Brandnem přemýšleli o tom, kam se vypravit na prázdniny, tak volba jednoznačně padla na Mykonos. Jedna z nejznámějších turistických gay destinací na světě nás lákala svými nádhernými plážemi a rušným nočním životem. Zkrátka pohodové prázdniny bez starostí, ale za to plné vzrušujících zážitků. Celou cestu zorganizoval Brandon a já už měl to jeho mudrování po mnoha hodinové cestě trajektem plné zuby. Když se musíš podat tak pintit, tak co to děláš? Vlastně, víš co, vem radši taxi. Těšil jsem se, že se ubytujeme v pořádném hotelu, kde se s váma podlaha nehoupe, kde teče teplá voda a hlavně, že se zbavím těch děsných zavazadel. Zjebem jsem si to díval. Pojď. Zvěc tam bude nějaký holoby. Co to tady je? Co to tady je? Ty brže, taky celý malý. Co nám můžeš mám pěkně na půl? To už tady voní. Co tady je? Z hotýlku se vyklubal rozkošný domeček jako pro panenky. Útulné hnízdečko v samém centru Mykonosu, ze kterého bylo všude, co by kamenem dohodil. Takové malé bludiště s nádherným výhledem na přístav a centrum města. No? Jsme tady u... Některé mlýny jsou ještě funkční, i když už slouží jenom jako turistická atrakce. Takže
tohleto je opravdu největší dominanta řeckého ostrova Mykonos a my máme pro něho takový malý dárek, který jsme si dovolili mu donést. Faccio io, dai, mi sento. Dammi. Figoso. Já osobně jsem toho pobíhání po městě už měl docela dost. A tak jsme ráno vyrazili do autopůjčovny. Mykonos je mrňavý ostrůvek, který měří v průměru necelých 10 kilometrů. Ale mnoho krásných míst je špatně dostupný a tak se vám auto nebo aspoň skútr určitě vyplatí. Cesty jsou poměrně v dezolátním stavu. Jsou úzké a strmé, takže je lepší si vypůjčit něco, co fakt vydrží. Tak takovouhle 4kolku můžete mít za 20 € na den. Dostanete se s mnou na pláž, ale takovýho Jimmyho můžete mít za 60 a vleze se vás tam 4. Takže co je lepší, to necháme na vás. Jo, jedem, dělej, šlápni na to. Ať jedem. A jedem. Mykonos je zatraceně suchý, vyprahlej a skalnatý ostrov. Hlavně v létě, kdy teploty lezou vysoko na 30, se deště opravdu obávat nemusíte. A tak klikaté cesty nelemují romantické olivové háje a za to desítky malebných bílých domečků a kostelíčků. Ručníky a na pláže, na pláže. Pláže Mykonosu jsou známé svojí křišťálově čistou teploučkou vodou a nádherným žlutoučkým pískem. Můžete si tady do sytosti vyžít i sportovně. Vodní lyže, paragliding nebo potápění jsou samozřejmostí skoro všude. Najdete tady dobré restaurace, bary a plážové diskotéky, kde to začíná žít už několik hodin před západem slunce. Saunu ani jiná podobná zařízení. Proto množí turistů vedou ke známému chrámu Paraprotiány, kde se pod rouškou noci dějí zvláštní věci. Holanda! A tak jsme vyzbrojeni moderní technikou vyrazili na malej průzkum nočního života kolem kostela.